Vydejte se na železnou cyklotrasu. Přidejte se k nám a objevte úžasnou krajinu a atrakce přes zahraničního festivalu železné cyklotrasy. Festival se koná na malebné cyklotrase, která vede půvabnými místy, lesy a zákoutími. Obcí Godov, Jestřembije Zdroj, Petrovice u Karviné a Zebřinovice. Jízda po železné cyklotrase vám umožní odkrýt bohatou historii a dědictví našeho regionu. Jsi zkušený cyklista nebo začátečník? Na tomto festivalu si vybere každý. Čekají na vás atrakce pro celou rodinu. Jste připraveni na dobrodružství? Nachystejte si kolo už teď a přidejte se k nám. Pro další informace o programu akce a další podrobnosti navštivte náš facebookový profil.